V které kapele jsem hrával před Vladem Kumpánem a věnuju dva lístky, kdo to uhodne. A toto není lístek, toto není lístek, je? Toto není lístek, lístek vypadá jinak. To je ta pozvánečka. Ano. A to je na 30. srpna. 31. srpna v 19 hodin v Kyjově na letním kině. No a co mě dojde na můj facebookový profil, ty odpovědi, tak potom s nich vylosujeme dvoch. Ano. A dáme termín do 20. srpna. Do 20. srpna dva lístky mají zdarma na kyjovský koncert. Děkuji.